Ahoj, jmenuji se Soňa a jsem lektorka, inspirátorka a průvodkyně. Vítám tě na dnešním webináři. A jaký budeš mít užitek z tohohle webináře? Když si dáš tu práci a zjistíš, jaké jsou tvoje silné stránky, na co máš talent a ještě k tomu si vybereš takovou práci, kde svůj talent uplatníš, věř, že budeš mnohem spokojenější než ten, kdo si vybere první práci, co se mu naskytne. A když tě bude práce bavit, budeš sám se chtít v ní zlepšovat, až dojdeš do pozice mistra ve svém oboru a tady budeš značně konkurenceschopný. Mým záměrem je pomoct ti objevit tvůj talent a nasměrovat tě na tu správnou pracovní pozici. Volba už je pak na tobě. Tak zkusíš to? Jestli jdeš do toho se mnou, připrav si tužku a papír a jdeme na to. Japonci znají koncept šťastného života ikigai. Je to stav, když děláš to, co tě opravdu baví. Máš práci, kde jsi šťastný, děláš užitečné věci, máš radost z práce, a ještě navíc pravidelný příjem. To je fajn, co? Ikigai je pocit, kdy s radostí vstáváš do nového dne, kdy děláš, co fakt máš rád a to, co dobře umíš, tak to je vášeň. A když děláš, co máš rád a co potřebují ostatní lidi, tak je to poslání. A když děláš, co tě živí a zároveň to ostatní potřebují, tak je to povolání. A když děláš, co tě živí a zároveň jsi v tom dost dobrý, je to zaměstnání. A když tohle všechno máš dohromady, říká se tomu ikigai, takhle by to chtěl mít každý. Tak jak najít to svoje ikigai? Poznat sám sebe, to je snad to nejtěžší v životě. A je dobré vědět, v čem jsi dobrý. A co ti naopak nejde? Jestli nemůžeš přijít na to, v čem jsi dobrý, zkus se zeptat svojí vychovatelky nebo vychovatele, anebo svých kamarádů. Jestli na to nemůžeš přijít, na svoje silné stránky, tak dole pod webinářem najdeš soubor silné stránky. Zkus se tam podívat, třeba tam najdeš tu svoji. A mám pro tebe další otázku. Co bys chtěl nebo chtěla dělat, kdyby si mohla dělat úplně cokoliv? Zkus se zasnít. Co bys chtěl, chtěla dělat, kdybys opravdu mohla dělat cokoliv na světě. Co by to bylo? Bez ohledu na realitu. Zastav si tenhle webinář a dej si chvíli na přemýšlení. A napiš si, co ti napadlo. A pak si mě zas pus dál. Tak vybrala jsi si? Vybral jsi svůj dream job? Teď zkus zapřemýšlet. Co všechno musí umět. Jestli si třeba vybrala zpěvačku, tak ta musí nejen umět zpívat, ale baví i vystupovat před lidmi. A této vlastnosti se dá využít i v dalších různých povoláních, třeba učitelka, prodavačka. A co tvoje volba? Co všechno musí umět člověk, které by dělal povolání, které jsi si vybrala? Ideální je dělat to, co nám jde samo. Na co máme talent, to nás bude i bavit. Takže mám pro tebe další otázku. Co tě vždycky bavilo dělat? Takže jsi úplně zapomněl na čas. Ve sportu se tomu říká flow. Většinou nás totiž baví ty věci, které nám jdou úplně sami. Máme na ně vlohy. Ideální by bylo mít takovou práci, kde právě ten svůj talent budeš používat. Nejen, že tě ta práce bude bavit. A jak jsme říkali, budeš se chtít sám v ní zlepšovat. Ale budeš tak i mnohem užitečnější pro všechny ostatní. Tak si pust to video. A chceš zjistit, jaký profesní typ jsi ty? Tak se na to pojďme podívat. Dole pod webinářem najdeš odkaz. Klikni na něj a otevře se ti takováhle tabulka s 42 otázkama. Jestli souhlasíš s výrokem, zaškrtni ho. Když nesouhlasíš, nevyplňuj nic a pokračuj na další otázku.
Až budeš mít všechny otázky vyplněné, dole uvidíš svoje body pod každým písmenkem. R, I, A, S, E, C. A na papír si napiš trojici písmenek, ve kterých máš nejvíc bodů. To je tvůj výsledný kód, budem s ním dál pracovat. Teď už máš svůj výsledný kód tří písmenek. Které písmenko mělo nejvíc bodů? Nebo jsi měl víc písmenek stejného počtu bodů? Tady se podívej na předběžné vyhodnocení podle tvých výsledků. Máš-li R-ko, jsi typ realistický a nejspíš ti půjdou dobře řemesla, manuální práce, práce se stroji, se zvířátky, práce venku. Jestli máš C, jsi typ konvenční, rád pracuješ s daty, čísly, informacemi, asi pečlivý, ideální pro práci v kanclu. Jestli máš nejvíc bodů u písmene E, jsi typ podnikavý, rád vedeš a organizuješ druhé. Máš-li nejvíc u písmenka I, jsi typ vědecký, rád přicházíš věcem na kloub. Ačko mají umělecké typy, které vynikají v tvořivém myšlení umělecké činnosti. S mají sociální typy, kteří rádi podporují, léčí nebo vyučují druhé. V pořádku je, i když máš kombinaci typů, dává ti to aspoň víc možností. Pro podrobnější výsledky se podívej pod webinář. Tam najdeš soubor s názvem Řešení riasek vhodné povolání a vyhledej si podle svého výsledného kódu všechny tři popisy na tři písmenka. Líbila se ti nějaká pozice z řešení? Teď už víš, jaký jsi profesní směr, co tě baví, jaké jsou tvoje silné stránky, co bys rád dělal nebo dělala. A zkus přemýšlet, jako by se nejednalo o tebe. Jakou pozici by mohl dělat člověk, který má stejný profesní typ jako ty, baví ho stejné věci a rád by dělal to, co ty? A zkus si to zapsat. Protože nikdo jiný než ty sám tě nezná líp. Děkuji, že jsi došel až sem a přeju ti prožít radost nalezení tvých silných stránek a profesního směru. Ať najdeš správnou pozici pro sebe. Nezapomeň, že každý je na něco dobrý. I ty. Ať se ti daří.